Dobrý den všem příznivcům suché výstavby. Jmenuji se Zenke a dnes vám v Akademii Dokážete cokoliv ukážeme, jak se staví stěna ze sádrokartonu. Ve videu se dozvíte, jak postupovat krok za krokem, abyste docílili co nejlepšího výsledku, na co musíte dbát a jaké materiály budete potřebovat. Nyní se tady můžete pohodlně opřít a plně se soustředit na video. A my vám teď ukážeme, jak to všechno Felix s Denisem udělali. Výstavbu sádrokartonové stěny řadíme do kategorie 4 z 5. Pro projekt, v našem případě velkou místnost, byste si měli vyhradit 2 až 3 dny. To bude stačit na to, abyste to dali dohromady. Do projektu se pustíte nejméně ve dvou. Ještě rychleji to půjde ve třech. Na začátku si přesně vyměříme, kam má naše stěna přijít. Pak nařežeme profily pro naši základní konstrukci. Smontujeme konstrukci, pevně ji přišroubujeme k podlaze, stěnám a stropu a následně vytvoříme konstrukci pro naše dveře. Pak obložíme příčkové profily sádrokartonovými deskami. Zatřeme spáry a vyvrtané otvory a začneme s druhým obložením. Jakmile uděláme výřezy pro rozvody vody a elektřiny, odizolujeme meziprostory. Na zadní stranu také namontujeme sádrokartonové desky a dokončíme naši stěnu. Kdo chce použít sádrokartonovou stěnu k rozdělení místnosti, musí nejprve určit, kudy přesně bude stěna probíhat. A to na podlaze, na stěnách a na stropě. Kromě svinovacího metru k tomu ještě navíc použijte značkovací šňůru. Můžete ale také použít laser, pokud ho máte k dispozici. Kromě zakreslení můžete průběh vaší stěny také vyznačit lepicí páskou a už teď zohlednit tloušťku stěn a možné přípojky. Pokud si nejste jisti, změřte si rozměry místnosti a kontaktujte zaměstnance ve vašem obymarketu. Určitě vám rádi pomohou a poradí. Nyní začneme s vnitřní konstrukcí, s takzvanými příčkovými profily. K tomu účelu vyřízneme pomocí nůžek na plech profily pro stropy, podlahy a stěny. Vodorovné profily se ostatně nazývají UV profily, protože mají při pohledu z průřezu tvar písmene U. Pro svislou konstrukci použijeme CV profily. V průřezu vypadají spíše jako písmeno C. Zadní strana našich profilů je před sešroubováním opatřena izolačními páskami. A nyní můžeme rovnou sešroubovat profily pro nosnou konstrukci. Pokud máte mimořádně tvrdý podklad, například betonovou podlahu, měli byste ho předvrtat a vložit do něj hmoždinky. Pro získání optimálně stabilní konstrukce je důležité, aby byly šrouby umístěny ve vzdálenosti asi 50 cm. Stejně tak zašroubujte do zdi také boční a stropní profily. Mějte na paměti, UV profily používáme pro stěnu, strop a podlahu a svislé příčkové profily, to jsou CV profily. A v dalším kroku následují svislé profily pro rám z čepy. A k tomu účelu zasuneme CV profily, které jsme předtím nařezali, mezi UV profil na podlaze a profil na stropě. Všechny otvory CV profilů musí ukazovat jedním směrem. Zejména u vertikálních profilů je přesné, svislé vyrovnání velmi důležité. K tomu prosím vždy také přesně dodržujte návod výrobce. Vzdálenost CV profilů ostatně závisí na velikosti sádrokartonových desek a směru montáže, tedy na výšku nebo na příč. Tady u nás je vzdálenost 62,5 cm. To odpovídá přesně polovině velikosti desky. Rozhodli jsme se totiž pro montáž na výšku. Teď se nejprve postaráme o náš dveřní otvor. K tomu použijeme speciální UA profily. U UA profilů se jedná o zesílené svislé stojanové profily. Ideální pro naše dveře, protože na nich je větší zatížení. UA profily mají stejný tvar jako UV profily, ale podstatně větší tloušťku materiálu a proto jsou ideální jako boční dveřní sloupky. Nejprve musíme přesně vyměřit a nařezat naše díly pro dveře. Poté použijeme oba UA profily jako boční dveřní sloupky. Nasadíme je do UV profilů a připevníme lepicí páskou. No a pak vložíme překladový profil dveří do příslušného otvoru v požadované výšce. Profil tedy tvoří horní zakončení dveří. Tyto UA profily můžete pak připevnit pomocí rohové sady pro dveřní sloupky k podlaze a stropu. Je to složité slovo, ale můžete to vidět tady na obrázku.
Překladový profil dveří stabilizujete nad dveřmi a na stropě pomocí CV profilů. A pomocí vodováhy a metru přenesete rozměry dveří na překladový profil, který se vyrovná na požadovanou výšku dveří. Jakmile je konstrukce pro naše dveře hotová, osadíme svisle zbývající CV profily pro naši stěnu. Když je to hotové, můžeme už také osadit první sádrokartonovou desku. Důležité je, abyste tady dodrželi vzdálenost 3 až 4 mm od podlahy, protože tento prostor budete později potřebovat pro zvukovou izolaci. A jak ji dodržíte? Pomocí těchto malých klínů, které vidíte tady na obrázku. Pak ještě vyrovnáte desku ve vodorovném směru, překontrolujete pomocí vodováhy a poté dotáhnete pomocí šroubů pro suchou výstavbu. Jak jste právě ve videu viděli, používáme pro různé podklady, respektive materiály příčkových profilů různé šrouby. A já jsem tu pro vás použil 3 nejběžnější a chtěl bych vám k tomu nabídnout malý přehled. Čeho si všimnete nejdříve? Všechny jsou černé a opatřené práškovým lakováním. Souvisí to s ochranou proti korozi, protože sádrokartonové desky mohou nasávat vlhkost. To znamená, že může docházet ke korozi, čemuž chcete zabránit, protože koroze může proniknout až na povrch. Dále mají určitou specifikaci a ta spočívá především v závitu. Na jedné straně máme šroub s hrubým závitem, ten použijete především tehdy, pokud pracujete se dřevem. Toto je šroub s jemným závitem. Ten použijete, pokud budete mít kovové příčkové profily. Třetí exemplář je také šroub s jemným závitem. Ovšem v tomto případě tu máme samořezný hrot. A ten se hodí především tehdy, pokud chcete například sešroubovat dveřní profily. Tak a teď vám ukážu, jak tyto 3 šrouby vypadají na různých podkladech. Tak, jak vidíte, díky hrubému závitu se tento šroub báječně zatáhne do dřeva a opravdu pevně drží. Jak jste mohli vidět, kov je samozřejmě velmi tenký. To znamená, že potřebuji podstatně menší závit, abych vůbec mohl vytvořit nějakou tažnou sílu. Tak, trvalo to samozřejmě o něco déle, materiál je silnější. Ale v podstatě tak šroub představuje kombinaci vrtáku na kov a šroubu a výsledek ukazuje, že to jde. Tak a potom můžeme začít s kompletním obložením naší stěny, takzvaným opláštěním. Opláštění je ostatně pojem, který pochází z lodního stavitelství. Dnes je ale také velmi důležitý ve výstavbě interiéru. U vzoru pokládky vaší stěny byste měli především dávat pozor na to, abyste se vyhnuli křížení spár mezi deskami, protože pak mohou vzniknout trhliny a co hůře, stěna může ztratit stabilitu. Přesaďte tedy své desky spíše více než méně. Vaše desky ostatně můžete řezat různými způsoby. Pro rovné řezy použijte odlamovací nůž. Pak můžete desky jednoduše prorazit. A na místech jako dveřní otvory, kde nyní není tak snadné desky prorazit, můžete pracovat s multifunkčním nástrojem. Stále přitom myslete na to, abyste dodrželi vzdálenost 3 až 4 mm od podlahy, jako u první desky. Pořezání byste měli nejprve pomocí hoblíku na hrany nebo rašplového hoblíku vyhladit hrany tak, aby byly rovné a v patřičném úhlu. Tak a než nyní našroubujete sádrokartonové desky, musíte ještě mírně zkosit přední stranu horní hrany, protože tím vznikne později více místa pro spárovací maltu, respektive tmel. Tak a pak je hotové naše první opláštění. Než můžeme vytmelit spáry a otvory pro šrouby, natřeme je nyní základním nátěrem pro lepší držení. Základní nátěr můžete nanést zcela jednoduše pomocí štětečku a poté ho nechte zaschnout podle pokynů výrobce. Spáry a otvory pro šrouby sice později nejsou vidět, ale vyspárováním nejen zvýšíte stabilitu, ale také izolaci vaší stěny. A pokud se chcete dozvědět více o tématu stěrkování a broušení, máme pro vás k tomu na našem kanálu vhodné video. Přidali jsme vám jako obvykle odkaz na video v popisku. Nyní se dostáváme ke druhému opláštění. Položíme tedy druhou vrstvu sádrokartonových desek na tu první. Díky tomu dokáže naše stěna později snést větší zatížení. Základní pravidlo zní, stěna s jednoduchým opláštěním má nosnost přibližně 40 kg na každý běžný metr a stěna s dvojitým opláštěním přibližně 70 kg.
U druhého opláštění dbejte prosím na přesazení spár. To znamená, že spáry druhého opláštění nesmí ležet na spárách prvního opláštění. A toto přesazení by mělo činit nejméně 25 cm, díky čemuž bude mít vaše stěna báječnou stabilitu. Samotné sešroubování druhého opláštění s deskami prvního opláštění však nestačí. Vaše šrouby musí být i zde dostatečně dlouhé, aby pronikly až do příčkových profilů. Tak, druhé opláštění je hotové a vaše stěna je nyní dvouplášťová, jak by řekl odborník. A nyní přichází čas myslet na zásuvky a vypínače. Rozměřte si, kam je chcete umístit a poté vyvrtejte výřezy. Nejlépe pomocí vykrožovací pily o průměru 68 mm. A takto vzniklá dutina ve stěně se perfektně hodí pro uložení našeho izolačního materiálu. Ten se poté jednoduše vloží mezi příčkové profily. Pokud chcete do dutin umístit také kabeláž, nechte to prosím provést kvalifikovaným elektrikářem. Myslete na to, prosím. A abyste se mohli podívat, jak vypadá taková stěna v průřezu, postavili jsme tady pro vás symbolicky dvouplášťovou stěnu v suché výstavbě. Dva nejběžnější materiály pro izolaci jsou u nás stále ještě kamenná vlna a skelná vlna. Z pohledu lajka vypadají v podstatě stejně a proto jsme vám s sebou přinesli dva kousky, abychom vám ukázali, jaké jsou mezi nimi podstatné rozdíly. Velkou výhodou obou je, že nejsou hořlavé. Tak, teď rozdíly. Kamenná vlna, která se skládá z rozstavených kamenů, je o něco dražší a hodí se zejména pro zvukovou izolaci místnosti. A tady je skelná vlna, o něco levnější materiál, který je ovšem mnohem flexibilnější. A proto se hodí i do míst, kam se tak snadno nedostanete. Například pro půdní vestavbu. Jakmile máme naši izolaci uvnitř, můžeme provést zadní stranu a zde budeme postupovat stejně jako u opláštění na přední straně. A teď už se můžeme radovat z našeho úspěšného dokončení dílčí etapy. A přejeme vám příjemnou zábavu při další realizaci stavby. Tak, teď je naše stěna hotová a pokud chcete vědět, jak to celé pěkně vyhladit, podívejte se na naše další video k tématu stěrkování a broušení. Doufáme, že video pro vás bylo užitečné. A pokud jsme vás inspirovali k dalším projektům, přihlaste se k odběru našeho kanálu a napište nám sem svůj komentář, dotazy nebo také požadavky. Dokážete cokoliv, s oby.